Takže, kamarádi a kamarádky, kamarádky, zvu vás všechny na 30. ledna do Lucerna Music Baru na další ročník Megaton Fashion Show 2013, i když je to vlastně v roce 2014, že jo? A je to soutěž o nejlepší hudební design, obaly a placky a desky a trička, takovýhle věci. A z kapel tam vystoupí Skywalker, Monitor, Saved by the Fortune, DJs budou hrát Them Darn Teenagers, Ed Bass a John Kennedy. Já jsem si to musel napsat, protože já třeba nevím, proč některé kapely nemají názvy v ruštině nebo něco. A chtěl jsem říct teda, že jako vzkaz pro holky, jo. Ticho, kluci se nedívají teďka, klidu. Ale je to akce, na které bude zaručeně největší koncentrace opilých muzikantů z kapel, jo. No, tak mezi náma. A ještě jsem chtěl říct, že já to moderuju, takže přijďte všichni, bude to fakt prdel. A vstupné je dobrovolné, takže všichni víme, jak to dopadne, že jo. Mějte se skvěle a ještě jednou 30. ledna Lucerna Music Bar, Megaton Fashion Show 2013. Těším se na vás. Čau.